Tak vás tady vítáme na pravidelném nedělním streamu Sunday Carpinus. Tady já, Iredy. Potom Garn. A naši dnešní hosté jsou Phobos. Ozvi se. Dobře. Phobos šel asi na záchod. Jo, ne, já jsem to řekl, mi to vypadlo. Čau. Jo, potom Dertil. Zdar. A nakonec tradičně AJ. Konbanova všem. A my jsme si pro vás připravili takovou blbost, kvůli tomu jsme začali o dvě minuty později. A doufám, že vidíte, co právě na streamu vidíte. Trvalo to fakt dlouho, jako dost jsme se přiznou zapotili. Ale udělali jsme prostě Sunday Evening on Carpinus postavy. Tak uvidíme, jak to bude ještě seřazené ve hře, ale mohlo by to vypadat jako docela cool. Takže budeme hrát dneska čtyři manky. Protože prostě je to sranda a ještě nikdy jsme na streamu nehráli více stejných postav. Takže já myslím, že to pomalu můžeme odpálit. Jinak kdo by nevěděl, na co se dívá, tak je to Sunday Evening on Carpinus. Carpinus je projekt webu Diablo 3.cz, na kterém se asi 90% z vás právě nachází. A o čem tento projekt je? Streamujeme betu a rozebíráme novinky. A Carpinus Sunday on Evening. Dobře, tak mám to seřazené trošku jinak. A tak nevadí. Snaha byla. Aspoň v tom na té úvodní obrazovce. Tak mi jdem něco zabít. A na co se dneska můžete těšit? Můžete se těšit na nějaké ty výpočty. Není to úplně tak dokonale podchycené, jak bych si představoval, ale něco málo vám řekneme. Budeme se hodně bavit s klukama o tom, jak se jim hraje. Dertil má betu první den, Phobos pár dnů, týden, možná? Od soboty, no. Soboty, no. Říkal, že jí mám sice dvě hodiny a už jsem jí dvakrát dohrál. Jo. Tak máš už určitě spoustu zážitků. Takže se kluku zeptáme, jaký na to mají názor. Jsou ještě čerství, my kteří už to hrajeme měsíc a půl. Už přece jenom na to máme trošku jiný pohled. Budeme rozebírat nějaké teda ty výpočty, budeme se bavit s klukama, co se jim líbí a co se jim nelíbí. Potom tady máme, mám to napsané na papíru, nic nevíte. Budeme se bavit o modech v Diablo 2 a jaký dopad bude mít to, že v Diablo 3 mody nebudou. Potom se budeme zabývat Magic Findem a Economical a rozebereme nový mod, řekněme, nebo modifikaci na Direct 3D, který předělává lehce vizuál Diablo 3 bety. A jaký na to mají kluci názor a podobně. A potom uvidíte ještě samozřejmě AJovou překvápku. A já bych AJ poprosil, aby uvedl dnešní interview. Jo, interview. Dnešní interview nebude. Bylo plánované, že bych dělal rozhovor s Javurkem, s Javorem, což je, myslím, že už dlouholetý admin fora. Bohužel Javurek pro zaneprázdněnost odmítl. Nestíhá, chodí pozdě z práce, Skyrim taky dost vytěžuje, takže bohužel tentokrát nebude, ale na příště se, myslím, můžete těšit, prozradím, bude Garn a bude to epický. Máte se na co těšit a ještě pak jedna taková trošku z mého pohledu smutná věc, co se týká té malé mini soutěže, co byla ohlášená minulý týden. Soutěž se ruší pro absolutní nezájem z vaší strany, takže to je tak vše za mě, co můžu říct. No, já už se vrhnu teda na ta témata, takže interview proběhlo. Kdo ho zmeškal, tak ho najde v záznamu na YouTube. A doufáme, že Javurka někdy dokopeme, možná až dohraje Skyrim. To není dohratelný. Sakra. Tak dobře, Javurek nebude. Protože Javurek je zrovna jeden z těch lidí, kteří i když není dohratelný, tak by ho dohrát chtěl, ne? Určitě. Jak já se koukám na stream, v jakým pořadí máš ty postavy ty? On, Carpinus, Sunday Evening. Dobře. Jen tak vložka. Takže já začnu nejprve s Attack Speed. Otázka byla už asi před dvouma týdnama. Jak funguje Attack Speed v Diablu 3? První věc, kterou zmíním, než na to zapomenu, je taková věcička, kterou Blizzard potvrdila až po nátlaku, řekněme, hráčů. Nebo oni to ještě ani oficiálně potvrdili. Pokud máte dual wield, což znamená v každé ruce jednoruční zbraň,
tak tam existuje takový boost 15% do attack speed. Je to skryté, nikde to nevidíte, nikde to není napsané a prostě pokud si to nespočítáte, tak to nezjistíte. Nicméně prokázané to je, takže pokud máte dual wield, tak máte o 15% větší attack speed. Oproti tomu, když máte dvouručku, tak je tam, teď si nejsem přesně jistý kolik, ale myslím, dvouruční zbraně mají o 30% větší damage než jednoruční. Na stejném levelu, stejná zbraň. Takže tam je zase větší ten damage. Verne, k tomu bych řekl, že ono je to vlastně hezká kompenzace, protože na Switch zbraně mají většinou menší damage, takže jim přidali rychlost. Dá se to využít i v buildy. Samozřejmě. Takže tohle jsou jenom dvě takové základní věci. Jinak attack speed funguje tak, že zatímco jsme se setkali v betě, tak... Se tam nahodili jenom takový ty přesypací hodiny nad něma, že jsou v menu. Strašně hezky. Attack speed se pohybuje aspoň v betě, teda u těch zbraní od 0,9 do 1,7 a je to v útocích za vteřinu. Tady není to jako ve WoWku, kde tam je to na nějakou, tam je to přepočítané nějakým divným způsobem. Ale je to normálně počet útoků za vteřinu. Myslím, že ve WoWku je to počet vteřin na útok. Co já nemýlím. To je jedno. A... ty level upy jsou docela za epicky. Proč se furt zasekávám? No, každopádně 1,7 attack speed je nejvíc, co jsem teda viděl a bylo to u jednoruční kuše u Demon Huntera a 0,9 bylo u dvouruční kuše u Demon Huntera, takže ta extrémně pomalá, ta dvouruční. A jak attack speed ovlivňuje skilly, teď jsme to tady s klukama probírali před streamem, že vlastně pokud máte rychlou zbraň, tak skilly nepočítají z DPS. DPS ty zbraně teoreticky mají stejné. Ale oni nepočítají z DPS, ale počítají z weapon damage. To znamená, že když máte rychlou zbraň, tak ability vám budou dávat menší damage. Když máte pomalou zbraň, tak budou dávat větší. Jenže některé skilly, jako třeba útoky u Manka nebo u Demon Huntera, vystřely, jsou závislé na rychlosti na attack speed. Což znamená, že rychlejší zbraně tam nejsou jakoby horší. Jenomže všechny ostatní, hlavně plošné útoky, třeba u Barbara, které se kupují třeba za Fury, nebo které mají cooldown, nejsou omezené jakoby attack speedem, ale jsou omezené cooldownem, tak tam se mnohem víc vyplácí dvouruční zbraně. Protože máte obrovský a fakt obrovský damage. A video, ve kterém je to nejvíc vidět, je úplně první gameplay video, který bylo z Diabla 3, a je to, které bylo zveřejněné v roce 2008, kdy tam na začátku běhá Barbar a půlku toho videa běhá s dual wieldem a druhou půlku běhá, nebo naopak, a druhou půlku běhá s dvouruční, co to tam měl, Sekeru? To je nejvíc kvíz. Kdo první zjistí, co tam měl za zbraň, jestli Sekeru nebo palici, nebo co to tam měl, něco takového. Takže dvouruční zbraně určitě, pokud máte skilly, které fungují na principu cooldownu, anebo je kupujete za resource, nejsou jakoby závislé na attack speedu. Jsou určitě lepší. Pokud máte skilly závislé na attack speedu, tak je určitě lepší asi dual wield. Další jakoby možnost, poslední, je jednoruční zbraň plus štít nebo offhand, což se teda vyplácí asi nejvíc u Witch Doctora a Wizarda. Ty postavy jsou na to vyloženě stavěné. Protože ty offhandky dávají další staty, které jsou důležité pro ten daný klas. A zároveň jakoby posilují tu většinou teda posilují tu hlavní zbraň. Což znamená, že vlastně ono vám to kompenzuje to, že nemáte dual wield tím, že vám to posílí tu jednoruční zbraň a ještě vám to k tomu dává nějaký class bonus. U Wizarda to myslím procentuálně zvyšuje damage, většina těch offhandek, a u Witch Doctora to dává třeba manu, nebo tak něco, mana regen. Regeneraci. Jasně. A myslím, že to tam dávalo ještě nějaké věci. No a každopádně jsou tam nějaké docela zajímavé staty, které můžete potom získat. A jako stačí vám jednoručka plus... Tohle je super. Tomhle super, že Blizzard nezapomněl a že v podstatě oni o tom už mluvili, že nechtějí, aby se prostě Sorsa proháněla s obrovským mečem. Takže to kompenzují těma offhandama a bonusama do primárních statů, jestli se takhle dá říct.
Takže to je toto a tedy vlastně ta vaše, ten váš herní styl by nějak měl, ne naopak, to co držíte ve svých pařátech by mělo odpovídat tomu, jaký hrajete styl hry. Pokud budete hrát na plošné útoky, tak vy asi dvouručka. Pokud hrajete na auto a tak, nebo na nějaký takový skilly, tak asi jako dual wield, no. Samozřejmě záleží trošku na preferencích hráče, ale jako takhle nějak obecně by se to dalo říct. S tím, že mezi zbraněma jsou ještě rozdíly, jak třeba když máte Demon Huntera a máte dvouruční kuši a dvouruční luk, tak je tam rozdíl docela velký. Tady vyberu nějaký skill. Musíme si se stakujou ty aury. Jo, stakuj se aury, nebo ne? Hoďte někdo mantru evasion. Jo, objevilo se, že stakují. Já mám cooldown teď. Zkuste to někdo naházet. Mně se zdá, že ona se objevila na chvilku a potom zmizla. Hoďte někdo mantru, až to budete mít. To je zajímavý. Takže mantry se nestakují. A Ulonka se nestakují, stejné. Uvidíme, jak to bude s rozdílnýma. To byl taky dotaz. Já jsem taky viděl, že se tam objevila na chvíli u někoho. Jako ono to má jakoby ten double efekt, ale jenom na toho hráče? Nevím. Ne, já jenom k tomu, jak jsi říkal, ono je strašně dobrý vědět, že to Diablo 3 oproti dvojce tě nenutí hrát podle věcí, co nejdeš. Že ti prostě nenutí nějaký styl, ale ty vnutíš té postavy a ty hře svůj styl hraní. Přesně tak, no. A ještě co jsem chtěl teda, když jsem byl přerušen mantro. Šmarja, to ještě umřu, ne? Že rozdíl mezi kuší a lukem, už jsem to psal na web, je takovej, že luk je rychlejší, má rychlejší attack speed, ale má menší damage, na rozsah toho damage, a zároveň trošku funguje jako lightning v Diablu 2, že má velký ten rozptyl. Zatímco kuše je pomalá, má jakoby větší damage, ale a ten rozptyl má malej, to znamená, že kuše má stabilní damage, ale zase prostě každá ta zbraň je na trošku jiný herní styl, jo. Že můžete si vybrat, jestli budete hrát s lukem, budete mít rychlejší útoky, ale zase budete riskovat, že vám to může třeba 4 útoky po sobě hodit nějaký, ten z té jakoby nižší hranice, ten útok, což znamená, že byste potom jako, že by ten damage hodně kolísal, že sice průměrný by byl třeba stejný, ale ten damage by mohl hodně kolísat, že velké rány, malé rány. A nebo můžete jet na jistotu. Jinak tady máme shotka, jo, tak ho pojďte zmlátit. A mě neutočíš. Takže i volba zbraně, jako jestli zvolíte sekeru nebo palici nebo cokoliv, tak záleží na všem, no. Že ty zbraně jsou rozdělené i takto. Samozřejmě můžete si vybrat, co se vám líbí, ale taky to můžete brát tak, že vezmete, co je pro vás nejvýhodnější pro ten váš build. Já jsem třeba chtěl hrát s lukem, ale asi budu donucený na dual kuše. Jinak když by někdo chtěl, tak na forum jsem hodil takové menší moje zamyšlení. Kluci už to bohužel četli někteří. Třeba Scream. A doteď se léčí v psychiatrické léčebně, takže nedoporučuji možná. Ale no jenom, že se žalováním Garna za nějaký ublížení na nějakým duševnu nebo psychický újmy nemáte šanci, protože je tam na začátku varování. Na konci je varování. Tak už na konci, dobře. Tak takže to máte blbý. Vemte si na to nějaké prášky nebo tak, je tam asi, má to 3 nebo 4 A4, je to dlouhý. A je to takový, je to můj build a je tam docela aj obecný jakoby rozebraní Demon Huntera a těch jeho abilit. Je to na foru sekce Diablo 3, charaktery Demon Hunter a najdete to tam, jmenuje se to Alpha Build Guns Choice. Takže můžete se kouknout jako na nějaké další věci, jako když vás zajímá Demon Hunter. Jsou tam aj některé právě ty postřehy ohledně toho attack speed a tak. Nicméně, tohle jsem chtěl k tomuto. Jo, další věci je výpočet damage. My jsme tady s AJem už minule a předminule, ale možná i předtím a předtím, něco naznačovali, jakože jsem se snažil jako něco vypočítat, jak se vypočítává ten damage. A jedna z věcí, kterou jsme zjistili, můžeš iDaddy prosím tě ukázat C-čko, jako charakter panel, a jak tam je ten výpočet damage, jak ti to tam ukazuje ten DPS. Tak kdybys to tam hodil na chvilku, a ten DPS, který tam je, to je pouze main hand.
když si vezmeš druhou zbraň do offhand, tak tam se to prostě neukáže. Ono to tam hodí jakoby ten 15% ten hidden, zvýšení attack speedu, to znamená, to DPS se zvedne, ale nezvedne se o tolik, o kolik by mělo, jako cirka o dvojnásobek, že, když máš dvě zbraně. Takže on to zatím nepočítá s offhand zbraněma, už je to asi 4 peče a už jsem to řešil i s borcema, jako se zahraničníma hráčema, se kterýma jsem hrál, a všichni se na tom shodli, že opravdu zatím nepočítá offhand. Ale do toho damage se započítá i kritika, což je docela zajímavé. Ono to vypočítá vlastně, jakoby, sice kritika je šance, ale vždycky má nějakou průměrnou hodnotu, že? A ono to, jako počítal jsem to a opravdu to počítá i s kritikami, to tam dokonce i napsané, když si zajedeš na ten tooltip, že je napsané, že to počítá critical hit chance a critical hit damage bonus. Sice jsou tam napsané ještě traity, které byly už asi před půl rokem zrušeny, ale to nevadí vůbec. To Blizzardu odpustíme, doufám. Já teda ale... Garné, mě to počítá i ten offhand. Nepočítá. Počítá mi to jako, počítá mi to průměr mezi offhandem a mainhandem. A prosím. Co tak, mě nedělá, nemám žádnou nebo. Zbraň a mám 3,02. Dám si sekírku do mainhandu, mám 3,93. Dám si na close do offhandu, mám 5,76. To je divné. Mě to taky nějak počítáte divně. To je jedno, každopádně všichni se shodli na tom, že je to pokažený. To je jedno. Už je to asi upravený. Nevím, mě to... Počkej, mě to nefungovalo. Momentík. Myslíš, že to počítá jako průměr? No, ano. Mně to teda tak funguje. Dobře. Možná nějaký hotfix? Těžko říct. Každopádně ještě před chvilkou mě to jelo jinak. Trošku. No to je fuk, dobře, tak možná to počítá průměr. To by docela sedělo. Každopádně to není jako damage per second, že to je docela zavádějící. A nicméně to jsem chtěl, že to počítá teda s tím krytem. Já jsem to totiž počítal jenom na jednu ručku, protože já jsem nevěděl, jak to funguje, takže já jsem to počítal jenom na one hand. Takže dejme tomu, že to teda jakože funguje. To se mi teda vůbec nezdá. Si Blizzardu něco napíšu z prstého. Za to, že to funguje, opravili, jasně. Jak to, že jim to funguje takovýmhle způsobem a tak. Ale... Dobře, takže dejme tomu, že to funguje. Fajn. Tak s tím si budu ještě po streamu hrát. Každopádně já jsem to počítal teda jakoby pro jednoručku nebo pro jako two hand. To znamená buď jednoručka se štítem nebo jenom jednoručka anebo two hand. Jak do ní kopou, ještě se ani nepřeměnilo, to je růze. A po ten dual wheel teda se na to ještě mrknu, jak to teda funguje, jestli to počítá ten průměr. To by byla sranda docela. A ještě co jsem chtěl... Já tě jenom na chvilku, Garne, přeruším, jestli je všechno v pořádku, zatím jestli někdo sleduje komentáře. Jestli jsme slyšet, vidět a tak dále. Pouze tři lidi ze 114 říkali, že se jim to trošku kouše. Tak to je dobré. To je v rámci možností. Když teda streamujeme na těch 720, tak už je to v pohodě. No. Ale jinak, abych pokračoval teda s tím vypočtem damage, já bych poprosil iDaddyho, aby tam hodil takový ten malý vzoreček, který jsem mu poslal. Měl by tam být, zkontroluj si to. OK. Je to takový docela složitý, ale... Ono je to vlastně úplně jednoduchý. To, co je nahoře, to je weapon DPS, což se vypočítává úplně... já umírám! Já jsem umřel. Pozvedejte nás. A zrovna jsme to neviděli v přímém přenosu. Jo no. Jenom slyšeli. Dobrý, já umřu asi znova, takže to tam ještě můžete hodit. Já to tam hodím teda. Dobře, jak tady umíráme na Arcane Enhanced. Au! To je špatný. Je to tady zase... Dobře, takže... Teď se můžete podívat, jak umíráme. Kde ty ho tady machroval, že ještě neumřel, tak... Samozřejmě, já jsem jediný z vás neumřel tady. Fake. Jsi schovan vzadu. Prý vzadu, já jsem tady drtil. Dobře, hoď tam zpátky ten obrázek. To nahoře, to je weapon DPS, to je to, co se vám zobrazí normálně v tom tooltipu. A vypočítá se jako průměr z VD jako weapon damage.
a add jako elemental damage, což je přídavný damage na té zbrani. Jako jedna z vlastností, která se vám na zbraní může vygenerovat, je třeba X až Y, třeba fire damage. Normálně jak to, stejně jak to fungovalo i v Diablu 2, takže to je to AD jako elemental damage. A AS normálně attack speed. To je úplně jednoduchý vzoreček, prostě máte poškození zbraně a, vy, a vydělíte to attack speedem, což znamená jakby prostě časem na... převedete to na vteřinu, úplně jednoduchý. To pod tím, to je jakoby ten overall DPS, to je to, co se vám zobrazí v tom profilu, kdy to započítává to weapon DPS, to je normální, a ta druhá část, to weapon DPS, crit a crit damage, to vlastně připočítá tu šanci na crit a šanci na crit a potom ten koeficient toho kritu ještě. Ten attack bonus na konci, to je attack procentuálně zvyšuje váš celkový damage. To znamená, že to normálně akorát vynásobíte koeficientem prostě, který máte normálně ve statech. To pak IDD může třeba taky ukázat. U ataku to funguje jednoduše, máte 30 atak, zvyšuje vám 30% damage, máte 100 atak, zvyšuje vám 100% damage, máte 600 atak, zvyšuje vám 600% damage a takhle. Nejsou tam započítány samozřejmě nějaký traity, teda ne traity, dobře, pasivky a takové další blbosti, ale takhle prostě funguje v základu výpočet damage. Takže není to vůbec nic strašného a jak jsem to přepočítával, tak pro ty jednoduchší zbraně mi to úplně krásně vycházelo. Takže, asi tak, no. Můžeš to přepnout asi zpátky do hry a když tak ukázat ještě ten... My tady honíme šotka. Jo, honíte šotka, chudák šotek. Bych si mohl změnit nějak... Nedávám žádný damage prostě s tím mankem zatím. Já taky ne. Taky divný, že? Aspoň jsme čtyři, dohromady to A to, že nedáváte damage, to padá pěkně teda. Tak já tady teď zabijím něco sám a moc to nepadá. Takže tolik bych to asi viděl k tomu attack speedu a k těm vzorcům. A už tam nic zatím, nic moc nového připraveného nemám. Protože jsem na to neměl za tolik času, abych udělal všechno, co bych chtěl, nějaké ty výpočty a tak. Takže ode mě to zatím bude, já si ještě něco vzpomenu, moment. A teď zdrhám, protože mě tady zabijí. Si tady přečtu své, jo, ještě to zaokrouhlování, jsme s AJem přišli na úplně brutální věc. Prostě bizár neumí zaokrouhlovat. Ale je to dost kruté teda. Je to dost smutný hlavně, no. V pozicích fázích to začíná ulítávat už velice ohodně. Právě, jako já bych řekl, že se to pak nějak vstřebá, no, ale ono to lítá o hodně, když máte hodně atak prostě. Když máte fakt hodně velký pak ty koeficienty, tak ono sice se to zaokrouhlí o půl, řekněme, damage za vteřinu. Nevím, že když máte potom třeba krát 6 damage, tak už to dělá nějaký 3 a už je to takový, už se to hýbe o nějaký celý čísla, tak už to vypadá docela blbě, no. Nicméně, funguje to tak, že máte zbraň, která má 33,15 DPS. Blizzard to zaokrouhlí na 33,1. Prostě epické. A s tím, že další problém, který jsme s klukama tady řešili před streamem, je, že když máte jedno normálně zbraň, tak tam je to zaokrouhlené na 1/10 místo, ale když máte ten celkový DPS, tak je to zaokrouhlené na 2/10 místa. Což je trošku nesmysl, že? Protože prostě to nedává smysl, tak buď zaokrouhluju na 2, nebo zaokrouhluju na 1, že? Případně na 2 a potom na 1, že to ještě jakoby ještě víc zaokrouhlím. Ale prostě tohle je taková trošku blbost. Takže Blizzard asi v Americe se moc dobře neučí matematika. Možná je to to, na čem teďka dělají, balancují. Balancují své matematické schopnosti. Dá se říct. Třeba no. Ale budu muset jít do města a něco si předělat nějak skilly, protože mě deprimuje, že nedávám žádný damage. Ale Gartner, jak jsi tady mluvil o těch výpočtech a podobných věcí, a možná bychom se mohli takhle všichni trošku prodebatovat, jestli si myslíte, že v porovnání s D2, kde ty výpočty byly docela jako čistě daný, jako ty rovnice byly krásně udělaný, logicky, jestli si myslíte, že v D3 ustoupěj od nějakých složitějších vzorců, které byly ve dvojce, že se tou hru budou snažit zjednodušit pro ty výpočty a celkovýmu PvPčku, nebo si myslíte, že to bude ještě komplikovanější? Co kdo myslíte? Mně se zatím zdá, že D3 jde spíš hodně zjednodušeným vzorcům, zatím z toho, co víme. Je to možná škoda? No,
já osobně bych řekl, že to je docela móda dneska úplně všechno zjednodušovat. To už je taková, já tomu říkám Xbox móda, že se všechno snaží všichni mainstreamovat a udělat to co nejjednodušší, aby si to zahráli opravdu všichni. I ty desetiletí, který přijdeme si matiku, taky úplně nezvládají. Je to dobře nebo špatně? Z mýho pohledu je to špatně, ale to je kvůli tomu, že mi není 10 let. Oni samozřejmě chtějí ty prodejní čísla co nejvíc zvednout, což znamená nabídnout to co největšímu okruhu hráčů. A díky tomu to musí být jednoduchý tak, aby to pochopil každej. Ať má IQ 100 nebo 150. No a když se bude mluvit o těch jakoby skrytých vzorcích a výpočtech, tak tam by asi neměli moc důvod, nebo proč by měli zjednodušovat. To je spíš pro ty fanšmekry, co se v tom rádi vrtají a třeba pro PvPčko. No jo, že on by se v tom podle mě docela rád vrtal každej a ne všichni jsou schopni to jednoduše pochopit a tím pádem je dokáže ta hra odradit. Jakmile je něco složitějšího, tak to je velmi často i odrazující. Tak to vidím já. Já si myslím, že to jde vidět jakoby ve dvou úrovních, že může být právě věc jakoby obecně to, že to ukazuje ze zranění za sekundu, tak to je pro každý jasná informace, ale můžou být prostě pod tím věci, na který ten běžný uživatel už se koukat nebude, ale ty můžou být složitější třeba. Já si myslím, že trochu by tohleto mohly jakoby ty runy zajistit, že to udělají takový jakoby zajímavější právě v tom počítání. Já bych byl pro, já jenom vysvětluju, proč to dělají, tak jak to dělají. A Blizzard nejspíš nám nedá výpočty a takhle, budeme si to zase všichni muset prostě tisíce testů na jednom mobu, což spoustu lidí baví, já jsem jeden z nich. Tak aspoň budeme mít Karpinus z čeho žít, protože o tom Karpinus vlastně bude. V těch věcech navíc v Diablu. Mimo jiné. Jasně. No a... Ještě bude o Aidedyho pití piva. A Skyrimu. To až s datadiskem doufám, do té doby bude klid od Skyrimu. No ale... Počkej, tam nebudou vycházet datadisky, ale addony, takže každou chvilku. Ticho, přestaň tady dělat reklamu BDSD. Hele Garné, to si vemeš ty, já to pak rozvedu, objevil se ten mod, pro ty co dělají kvíkvívou, grafika a tak, že to není dost temný, tak se teďka objevil mod, majitel, nebo ten co to udělal, psal, že podobný mod vlastně myslím, že používá ve WoWku a že tam žádný, za něj žádný trest není, že to není nějak detekovatelný. Určitě to všichni viděli. Co myslíš, Garne, o tom? Že... Je to takový, ale už se to probíralo docela na fóru. Jako souhlasím tak plus minus s obouma stranama, jakože... Nevím, mně se líbí grafika taková, jaká je. A musím teda uznat, že když porovnám videa normálně, co jsem viděl na netu, třeba v tom právě jak to porovnávají, tak ten člověk to má úplně debilně nastavený, s prominutím. A prostě ta moje hra vypadá jinak. To není tak, nevím, fakt to nevypadá tak jako omalovánky, jak když se podívám na YouTube na nějaké gameplay, tak na mým monitoru to prostě vypadá úplně jinak ta hra, než když se podívám na video, jak hraje někdo jiný. A zvlášť právě v těch videích, kde to porovnávají, tak to je úplně... Mně to přijde fakt nejhorší, ten Blizzardí jakoby styl. Tak jak to hraju já na svým počítači, tak stmavený a s takovým DirectXem a všema těma takovinama okolo, tak se mně to líbí a jako nemám nějak potřebu to upravovat. A je pravda, že jako zajímalo by mě, jak si to představují ti borci, protože je hezky udělat nějakou změnu vizuálu na jednu lokaci. A co když pak ten borec vyleze a to jiné krajiny, budou tam jiné barvy a třeba to bude najednou moc tmavé, jako budou dělat filtry pro každou lokaci. Je pravda, že on to tam dělal vyloženě natvrdo filtrem, protože když ho udělal hodně tmavej, tak vlastně ten light radius se strašně zmenšil a viděl si jenom na půlku obrazovky. Je to takový prostě... uhví, no, uvidíme. A jak se lidi stavíte k tomu, že vlastně něco, jestli se teda nepletu, on tam psal, že to používá webovku, že to není detekovatelný a že za to žádný ban nehrozí. Šli byste do toho, zkusili byste si to, nebo radši neriskovat? Byste měli možnost ten mod mít? Já bych počkal na vyjádření. No, to jsme ono vlastně... On ten filtr to používá jakoby DirectX, že to... je nastavení vašeho počítače, že to nemění žádný soubory ve hře ani nic takového. Takže by to mělo být jakoby v tomhle ohledu v pohodě, jako Blizzardu. To no. Je lokální nastavení počítače, že to nemění nijak tu hru.
jak si Garne říkal, že vlastně na tvém monitoru to vypadá dobře, on to vypadá, že to bude čistě prostě o hardwareu, kdo má jako grafickou kartu a jaký monitor, tak prostě tu hru může vidět úplně jinak. A i nastavení normálně brightness v tom. Je tak. A hlavně podle mě jako tak, jak mám nastavený brightness já, tak je to úplně v pohodě a ta hra nevypadá prostě jako malovánky a přijde mně, že na těch videích je to fakt až moc přehnaný, no. A ty LCDčka taky koukneš trošku nahoru dolů, pohneš hlavou a hned máš jiný barvy, takže no, to bude asi individuální problém spíš. Taky bych řekl, no. To můžete říct jako... i do komentářů, protože vidíte, já streamu v základním nastavení, nemám vůbec nic změněného, takže jediný, co by mohlo být nějak, že by to měnilo u mě, je ten samotný monitor, který já mám vyloženě omalovánkovitej. Ale u mě to teda vypadá v pohodě, takže můžete do komentářů napsat, jak vy to vidíte, jak vám se to líbí, jestli byste to taky chtěli změnit. Nebo jestli byste vyzkoušeli ten Direct 3D mod a i vy. Zase je otázka, že třeba... myslím, Qualiker komentoval na fóru takovým stylem, jakože akt v Diablu 3, třetí, neměl rád vůbec nikdo. A je to pravda, byl tam na prd visual a byl tam na prd prostě spousta věcí, jo. Ty monstra tam byly otravny, bylo to strašně složitý, strašně dlouho se tam hledala cesta a takový blbosti, takže fakt to neměl rád nikdo moc. A ten jakoby visual té lokace byl taky docela na prd, ale jako... Nevím, nevycházely módy, které by to měnily. Jestli se někomu nelíbí, že ta katedrála je dozelená, tak prostě katedrála je dozelená. Mně se taky nelíbilo třeba ten zrovna třetí akt v Diablu 2, ale nevycházely na to filtry, které ho předělávají vyloženě ten jeden akt. To je taky dnešní móda. Všechno mění. Zase ale musím říct, že třetí akt byl taky naštěvovaný podle patche. Některým patchi prostě v Kurastu byla bomba na Magic Find. Na druhou stranu třeba Amazonky to tam milovaly, protože tam strašně moc těch fetišů, těch šamanů a prostě kosí to tam po desítkách. Takže on to taky trošku záleželo, z jakou postavu si jaký akčel. Tak jasně no, ale pořád to záleželo na tobě, jestli ten akt proletíš, nebo jestli se tam zdržíš třeba trošku víc, nebo tak no. Určitě. No a když jsme u těch modů, vás zeptám, otázka do placu. Blizzard nepovoluje mody. Ale evidentně třeba u StarCraftu, protože čeština je taky mod, ho vlastně toleruje. Takže moje otázka, nebo víc otázek zní, bude, pokud bude čeština do Diabla, což já myslím, že kvůli příběhu některý lidi by hodně uvítali, bude to Blizzard akceptovat? A druhá věc, myslíte si, že, protože Diablo 2, já nevím, po 5-6 letech fungování, pak už vlastně do téhle doby žije z modu, myslíte si, že Blizzardi jsou natolik poučený od moderů, co to dělají, že jsou schopní hráče vlastní produkcí udržet u té hry zase 10 let? No, z mýho pohledu ano. Zvláště když vezmeme právě Diablo 2, nebo ještě úplně na první úroveň bych stavil Warcraft 3, což je samozřejmě taky Blizzard. Jakým způsobem se Warcraft 3 doteď hraje, to je až neuvěřitelný. A je to právě jenom díky těm módům nebo speciálním mapám. A zase na druhou stranu v Diablu se staví trošku jinak. Ale myslím si, že by byli úplně sami proti sobě, kdyby to nějakým způsobem aspoň netolerovali, neignorovali. Myslíš češtinu? Teďka v tomhle případě? Myslím češtinu i ostatní módy. Čeština určitě si myslím, že bude ignorovaná, tolerovaná Blizzardem. Jenomže Blizzard zakázal pro Diablo 3 módy, ale... Řekl nebo naznačil, že budou vycházet expansiony. A jako jestli ty expansion packy a ty datadisky případné, jestli nahradí jakoby tu potřebu těch modů. Takže přece jenom ty modi na tom dělali v podstatě už od začátku Diabla se objevovaly první mody, mají 10 let zkušeností. A prostě spoustu hráčů u Diabla drželi čistě jenom mody, který přidávali nový moby, předělávali lokace. Přidávali spoustu věcí a zbraní. Trošku se bojím, že Blizzard možná nebude stačit těm namasaným fanouškům, protože těch modů na dvojku jsou desítky. Jestli uspokojí tu hráčskou potřebu zkoušet po 4-5 letech prostě jiné věci. S čím, že vlastně u dvojky bylo docela jednoduchý to zahrát i mimo jejich systém onlineovej. Tady to je právě to nejhorší možná. Jenomže zase vem si, že když Diablo 2 vyšlo,
tak i tvůrci prostě tvrdili, že je nedokonalý, nebo vem si jenom Lord of Destruction, že základní Diablo se taky teď někde probíralo, že základní Diablo verze 1.0 je prostě, dá se říct, úplně osekaná hra, když to porovnáš s Lord of Destruction, jo, runový slova a podobně, takže Diablo 2, když vyšlo, tak ono, řekněme, bylo tak nějak už trošku předurčený k těm modům. Diablo 3 bude mnohem propracovanější a už tím, že dělají Inferno obtížnost, která by měla nahradit nějaký, řekněme, ty choutky hráčů, aby ta hra byla těžší, expansion packy zase by mohly nahradit nebo uspokojit ty choutky hráčů pořád něčem novým, aby to nebylo tak, že hraješ prostě 3 roky to samé. A jako, myslím si, že jestli to někdo může jakoby zajistit, aby se ta hra hrála tak dlouho bez módu, tak myslím, že asi Blizzard. Nebo určitě se o to snaží a mají na to dobře našlápnutý. Podle mě to líp, jakoby, líp se o to pokusit nemůžou. Takže věříme Blizzardu, že to dokáže, jo? Shodneme se na tom. Jo, vlastně jo. Blizzardu vždycky věříme. Obos? Mně ještě napadlo, že tím, že vlastně tam je přidaný ten aukční systém, tak v podstatě mám možnost nákup za peníze, tak je dost možný, že oni na tom budou vydělávat peníze i dlouho. To, co to vydají, tak možná budou mít větší motivaci to nějak držet při životě nějakýma novinkama. Mluvíš právě, tak z plechovky, prosím tě. A to jenom teď zase, ti to vypadlo na chvilku. Jo, tak mám to zopakovat. Ne, já myslím, že ti bylo rozumět. Jo. Bylo rozumět. Ta kvalita byla divná, no. Tak mluvíš z bitvy, že jo, takže je to pochopitelné. Jasně. No a že jestli k těm modům uvidíme, jestli já doufám, že za 10 let ještě furt budu hrát trojku. Uvidíme, zda z toho neudělá nějakou akční slátaninu na 3., 4. datadisku. A vůbec, kolik myslíte, že vydají datadisků? Nebo... Dva. Říkáš každý 4. rok nebo 3. rok jeden? Říkali po roce a půl, myslím, nebo aspoň takhle v těch líknutých informacích byly dva datadisky každý rok a půl. Uvidíme, no. Pak bude Diablo 4. Taky si myslím, že takovouhle sérii nenechají umřít. Ale myslím si, že možná v trojkou zakončí příběh a datadiskama a čtvrtý díl začne úplně novou. Já bych to třeba i uvítal, uzavření už té série. Je to možné, jako Diablo, jako svět je takovej... Docela zajímavě jsme se o tom bavili s Janem Netoličkou, rozhovor je na webu. Překladatel vlastně Diablo knih, který toho... Pokud někdo hrál hru, dvojku a jedničku, tak toho ví o příběhu... Tak toho o příběhu neví vůbec nic a o tom světě. Protože oni udělali nejdřív svět s nějakým jakž takž příběhem pro tu hru, jenomže ten zbytek vůbec neřešili a ten zbytek se potom dotvářel v těch knížkách a teď ho bude dotvářet trojka. Ale v prvním a v druhém díle ten příběh byl takový docela, řekněme, v pozadí. To znamená, že on od toho, řekněme, od Diablu 3, teda od Diablu, jako o světě, o tom univerzu, ví mnohem víc než lidi, kteří mají nahrány třeba Diablo 1 a 2. Protože ty nejdůležitější události v té hře ani nejsou popsané pomalu. Tak jsme se o tom bavili a on říkal, že Blizzard to takhle řeší jako zpětně, že je to docela přirozené, že oni vytvořili nějaký prostředí, teď se to chytlo a teď oni dotvářejí ten svět, že by bylo podle mě docela dost přirozené, když by se rozhodli, že udělají další díl s nějakým dalším příběhem a vůbec by to prostě nevadilo nějak tomu světu. Akorát by zase posunuli ten fantasy svět někam dál, no. A měli by obrovskou možnost ty dějové linie i prolínat. Že byste mohli potkávat staré hrdiny. Přesně tak, no. Tam spousta prostoru, kam ještě jde nacpat milion příběhů. Když si vezmeš, tak třeba takový svět Warcraftu je už asi milionkrát přežvejkanej, asi tak 100krát vykradenej a půlka hrdinu je tam už asi 15krát znovu oživená, znovu zabitá. A už je to takový, že to docela nemá co říct. Diablo je naopak takový hodně neprozkoumaný a spíš hráč jakoby chce vědět, jak ty události, jako jaký mají význam a tak, a co se děje. U toho Warcraftu je to spíš takový, jako co nabídnete novýho, co vymyslíte. Však kdysi bylo ohlášeno Warcraft Adventures, nějaká adventurka od Blizzardu, která měla vysvětlovat dál příběh Warcraftu. Tak třeba vyjde něco jako Diablo Adventures. S tím, že to zase zruší, ano. No tak, ano, oni vydávají
takovýhle vlastně nějaký velký hry vydávají i takový postraní na různý Nintendo a podobný malý nějaký jakoby příběhy na pozadí, nebo co se míjí s hlavní dějovou linkou a doplňují to univerzum. Takže já myslím, že Diablo asi s tímhle taky nebude zahálet a něco ukáže. Ale máme tady krásný čempiony z vlastnosti Mortar, takže se můžete podívat na opravenou verzi animace nebo opravený vizuál Mortaru. Někdo by řekl to upravený, někdo opravdu opravený, ano. A k tomu se vás rovnou zeptám, kluci, protože ty manci jsou graficky docela nároční, bych řekl, i s těma mantrama, takže bych se vás všech zeptal, na jakém nastavení to hrajete a na jaký mašině to hrajete, ať mají lidi představu, protože já bych řekl, že za manky je to docela graficky náročný některý ty efekty, co myslíte? Já bych asi začal, jelikož to streamuju a všichni vidí, jak mi to jede. No, občas mi to klesne na 20 snímků za sekundu, ale to kvůli tomu, že to streamuju hlavně. Počítač mám Intel Core i5 na 4 GHz, 16 GB RAM a grafárnu GeForce GTX 480. S tím, že když to hraju bez streamování, tak mi to jede krásně v 60 pořád. A jakou internetovou linku ještě máš? 100 megabit lomeno 100 megabit kabel. A jedeš to na maximum teda detaily? Ano, všechno na maximum. A Full HD rozlišení. Tak no, já budu pokračovat. Já mám 4 jadro i5, 4 GB RAM. A co bych ještě měl říct, jo, ještě grafárnu. Mám Atiradom 5700 HDčko, série. A jedu to na full, všechno. A nesekne se mě to ani za boha. A připojení mám 24 megabit a kabel. A upload si teď přesně nespomenu. Myslím 10 megabit mám upload. A hraju to normálně na 24 palcovém monitoru, full screen, všechno naplno. A jede to úplně nádherně. Takže kdo se lekl taťkovýho zabijáckého počítače, tak ne. Můžete si to zahrát na full i na horší sestavě. Co ty jde, chcete streamovat? No, já mám notebook, hraju to na notebooku, mám MSI GT663, má to i5 procesor, 4-jádrovej, NVIDIA GeForce GTX 460M 1,5 GB DDR5, 15,6 palcový monitor, který má 1920 na 1080 rozlišení, se 4 GB ramek. Jinak je tam na maximum, akorát mám vyplý VSense, že s tím se mi to trošku už seká. A připojení mám, myslím, 6 mega. To je tak asi všechno. A jde ti to v klidu? Jo, v klidu. A Phobos? Já mám i7, 4-jádrový procesor, 3 giga, 4 giga ramky. A kartu mám Radeon HD 5800 a jedu všechno na max a je to v pohodě, akorát mám internet, mám přes Wi-Fi a ještě 6 megabit, takže mám občas nějaký lag, ale jinak hra běží v pohodě. A když jsme u toho, já přidám i svojí, na který hrávám tady v Čechách, já mám i5 5,6 přetaktovanou na 3,3 dvoujádro, staříčkou grafárnu GTX 250. A jedu to taky na full a absolutně žádný sekání a to je to beta. Takže já myslím, že se vůbec jako nemusíte bát. Že i jinak, fakt to půjde no. Jinak jenom taková vsuvka. A nastavení v betě většina věcí jde nastavit jenom low, medium, high. Ale kdo hrál WoWko, tak ví, že Blizzard si v tom docela libuje a třeba ve Warcraftu ve WoWku máte nastavení, tam je to myslím very low, low, medium, high, very high, ultra. Takže je možný, že ještě ta grafika ještě půjde mnohem výš. Jo, ty dva stupně. Uvidíme, jak se to promítne přímo ve hře. Ale myslím si, že je hodně pravděpodobný, že ještě ta hra bude vypadat ještě líp, když to pojedete úplně naplno. Běží to na DirectX 10 nebo kolikátce, ani nevím. Běží to na 9. Na 9 dokonce, tak to by mohli dodat 10 nebo 11 kvůli časem. Uvidíme no, já si myslím, že kvůli těm efektům, že to není vůbec potřeba. Tam jde spíš o výkonnostní zlepšení. Tam ne, to nevím, jaký tam jsou rozdíly.
No a hele, protože už to máme tak nějak skoro probraný a ještě před dotazama teda diváků, máme tady docela hodně dotazů, tak máme takový malinký, snad vtipný video, Diablo 2 a la South Park, tak poprosím iDaddyho, když tak až po Kingovi, po zabití. Což znamená, že mám dostatek času na to, abych se omluvil, že to nebudu pouštět normálním způsobem. Což znamená, že tam na chvilku uvidíte černou obrazovku a já to budu postupně přidávat. Ano, chudáci. Chudáci naši diváci, že? Já jenom kouknu na ten náš program, jestli jsem na něco nezapomněl. Jo, ještě ten Magic Find. Já jsem poprosil pár kluků, kterým jsem půjčoval betu, aby mě napsali s Magic Findem, jaký měli drop s Magic Findem. A bez něj kouknu, najdu listeček. A vytáhl jsem v minulým patchi, v beta patchi, myslím 4 nebo v 5 jsem to testoval. Vytáhl jsem tam na Witch Doctorovi 80% Magic Find a pod druhou postavu jsem valil za Wizarda, ten měl 0 a Demon Huntera ten měl 3%, takže taky skoro 0. A testoval jsem, co dropuje z Skeleton Kinga a testoval jsem, co dropuje z Jondara. A vycházelo to nějak tak, že... Hej, my na tom umřem, na tom Skeleton Kingovi za chvilku. Ne, neumřem. Vycházelo to tak, že 80% Magic Find mě zajistil to, že ze Skeleton Kinga vždycky vypadnou alespoň dva itemy. Když máte 0 Magic Find, tak se vám občas stane, že padne jenom jeden Magic. Ale když jsem měl 80% Magic Find, tak vždycky padly alespoň dva, maximálně 3 itemy. S tím 0 Magic Findem padal 1 až 3, s tím, že ty 3 padaly, jakože to bylo fakt štěstí jak svině. A potom, když jsem zvedl ten Magic Find, tak to teda jakože nějak šlo cítit a už to padalo trošku víc. Že tolik asi k tomu Magic Findu, takže 80 a nějaký rozdíl tam je. Já si myslím, že je nějak divně nastavený dropování rare itemů se Skeleton Kinga. Při prvním náběhu vám padne vždy a potom už nikdy. Můžete mít Magic Findu, kolik chcete. Takže jako ty rare itemy a ty legendary a další, to asi budeme testovat až v plné verzi. Jedině no, padne třeba dva rary. Na betě je hodně bugů i s achievementem a podobně, takže opravdu seriózní... Takže to se bude fixovat asi ještě. Jo, seriózní výpočty čekejte fakt až od plný hry, protože bylo by to akorát zavádějící, dávali bychom vám do hlavy nesmyslný prostě věci, které se stejně změní xkrát. Ale jako Magic Find jako nějaký vliv má, no. Možná větší než ve dvojce, kde jste potřebovali mít fakt kotel, aby se to nějakým způsobem aspoň projevilo. Pak to tady během nějakých 20-30 ranů jsem to fakt poznal, jo. Že během 15 náběhů s 0 Magic Findem mě 5x, 6x dropnul jeden item a během 20 náběhů s Magic Findem mě nedropnul ani jednou a bylo to půlka dva itemy a půlka tři itemy, takže jako fakt na tam jde cítit, když se podívám na ty čísla, jde to vidět, že tam prostě ten rozdíl je. Jo, jde pusto a budem si povídat pak dál. Dobrý, tak já to pouštím. Je to malý. Já už to zvětším. Určitě bych řekl, že ty titulky tam běží trošku rychlejc, ale v tom máme pro vás poutátko. Podívejte se na YouTube. Jo, jasně, koukejte na YouTube. Bude tam tady ten South Park samostatně daný, takže... Samozřejmě. A taky tam uvidíte dnešní stream. A... Já kouknu teda do toho mýho úžasného seznamu témat. Buď to veš mi všechno, tak tady pár dotazů. Jo, já myslím, že jsme na nic nezapomněli, takže jsem s dotazama. Budu to brát, chci poděkovat Screamovi, který nám vlastně pozbíral všude možně nějaký dotazy.
Takže první dotaz. Spojování přátel do part, po případě klany, gildy? Zatím není. Možná bude. Možná v datadisku říkali, nebo něco takového tam leli. Že... Zatím nic, no. Zatím. A otázka je, jestli by to ve hře plnilo nějakou funkci. Máme friend list, který funguje dost dobře, můžete se připojit na hráče, můžete hráče vyzvat, aby on vám poslal invite, jakože když třeba AJ bude hrát s iDaddym, tak já můžu iDaddymu jakoby poslat request, že já se chci připojit do jejich hry a mě to odsouhlasí a já se připojím k ním, jakože nemusím jenom invitovat lidi k sobě, ale že můžu i requestnout, že aby mě někdo přidal. Fungují tam normálně real ID, takže můžete vystupovat pod reálnými jmény, jako třeba to děláme někteří my. A takže tolik jakoby k tomuto. Otázka je, jestli by ty gildy a klany měly nějaký význam ve hře? Určitě měly. Těžko říct. Jediný co, tak asi klan tak, ale to můžeš zase vyřešit tím, že si dáš podobný banner. No. Možná, ale celkově ono to združování do klanů, pak jako já nevím, klanují války, nebo prostě přijde všichni sednou jakoby na zvěk a řeknou wow, ten je z Karpinusu, to je ta gilda úžasná, tam chci taky. Takže podobné věci, lidi to mají rádi, to združování do paret. Co myslíte ostatní kluci? Chybí vám to zatím, že to tam nebude v začátku? V betě mi to nechybí, ale pak si myslím, že by mě to docela chybělo, abych to tam rád viděl. Mě... Invitoje Dirtyel za Monka. Invitní ho asi Daddy, jestli na něho máš ID. Právě že nemám. Aha, super. Jsi na mě hodí asi request, jestli to dá. Tak to založ ty. Tak jo, tak já vás poinvituju. Tak se asi vrhneme na další dotazy. OK. No, dobrý. Drop rune na vyšších obtížnostech. První tři ranky do Hell, Difficulty, teda obtížnosti, zbytek jen na Inferno. No, bude se skládat, bude se craftit, runy, gemy, všechno. Bude se farmit. Tak dotaz zní, jestli prostě některé ranky budou čistě na Inferno, z run. Myslím, že ano, nebo... Myslím, že říkal, že ano, že by měli některý být čistě na Inferno, to úplně ty nejlepší. A ty úplně nejlepší, myslím, budeš muset stejně dokraftit, ne? Říkali, že tam určitě bude možnost ty nejlepší věci ukraftit, včetně run, ale myslím, zrovna tohle říkali, že to zrovna opět opravujou. No jasně, Bůh ví, jak to bude. Bůh ví, jak to bude. Takování monkových aur, mankových, to jsme se ukázali, že asi ne. To takování těch aur asi ne, no. Tak, tady, co když budu na konci questu a připojí se někdo, kdo je na začátku questu? Budeme muset čekat, než dojde tam, kam já? Ne. Oni jsou tam ty pointy vlastně, že jo? No, připojí se do té tvojí části, no. Tě, lidi... Je to hodně, ten příběh je hodně nasekaný, no, takže... Je tam quest, během toho questu musíte potkat tři NPCčka a s nima promluvit. Pokud, a to NPCčko je jakoby jeden point. Když se připojí a ten point má, tak může jít s váma na další, pokud ne, tak vlastně má smůlu. Říkám to dobře? Jo, myslím, že jo. Říkáš. Tak jo, tady jedna věc, tu si vemu, když tak doplňte. Guild Wars. Když hrajete za Necromancera a zaútočíte hulkou na nějakýho creepa, na nějakou creepu moba, říkejte mi, jak chcete, tak ty minioni jdou po tom, po kom útočíte. Tady je ten dotaz, umělá inteligence petu. Útočí na target, na který útočí moje postava, nebo si náhodně vybírají svůj target? Momentálně vybírají cokoliv, jak chtějí. S tím, že doufám, že si vemu po naučení, aby to šlo trošku ovládat, nebo jim dát 2-3 tupý příkazy, stůj, útoč, braň. Vítali byste něco takového? Já si myslím, že by to nemělo být. Jako přidávat... Bylo by to moc OP už potom. Už by to bylo takový, že... Nevím, a jinak na Mancer ve dvojce to bylo takový spíš jakoby stupý stádo. Ale to je někdo položil rejl často. To bylo, ale ono přece jenom mít 40 koster versus 3 malinký pejsky. Možná by ten doktor měl dostat tu možnost, když na někoho hulkuje nebo něco. Oni ho nechcou, jako aby byl summoning postava, oni chcou, aby stejně většinu damage, aby dával on jako charakter. Ne, aby to bylo jako...
jako prostě přes pety, no. Jako aby tankovali to třeba jo, ale ne aby dávali jako hlavně damage, aby to bylo prostě o těch petech, no. Ale musím říct, že z toho, jaký dávají pasivky a tak, tak zatím to vypadá, že bude postavit build, který bude postavený na obrovský damage, nebo na odvracení damage zpátky na nepřátele přes psy. Je na to i obrovská pasivka, takže uvidíme. Ten vývoj je zatím zajímavý, ten doktor se docela hodně točí, co se týká petů. Chvilku byli na nic, pak jsou zase OP. Uvidíme. Pak tady, to bude na tebe asi Garné. 14 ranků gemů, ale jen rank 1 až 5 dropuje. To znamená, že rank 14 gem je třeba nějakých 19 a půl tisíce rank 5 gemů. Víš co, jako, že se to bude muset prostě nazbírat miliarda něčeho, abys vůbec povýšil na další rank runy, nebo gemu teda. Já jenom poprosím, za Evening hraje Dirtil? Já jsem Evening. Jo, Phobos, invite mě prosím tě toho. Jo, no já jsem se na to koukal, ale to je šedý, jako, že to nejde. Není to aktivní. Tak on bude party lidi. Jak se to tady potentovalo, no co? Vadí. Tak já můžu dát akorát request invite, ale to by mě vyhodilo, že jo. Jo, je to tak. Jo, já myslím, že jo, no. Jo, jo, je to tak. Přemýšlím. A Dirtilovi to nejde? Invite node ho? Nevím, pokusím se. Zkus to. Oho. I did ho. Já ho nemám, přidaného. Ježišmarja, věčný problém. No nevadí, tak... Tak asi IDD to založí a já ho requestnu. Připojíme se na něj, ať je to ve streamu. Uh-huh. A... Jaký byl ten poslední dotaz? Týkal se gemů. Že jo, ty gemy. No, to trošku poopravím, protože oni říkali, že bude dropovat víc ranku. Že nakonec se rozhodli, že asi v Infernu budou dropovat ty další, že nechtěli na, jakože... V době, kdy oznamovali tady toto, že tam budou, jak tam budou dropovat ty gemy, tak oni neměli ohlášené Inferno. A když by řekli, že pohel bude ještě, jakoby, to dropovat něco dalšího, tak by to bylo takový... jakože by už naznačili to Inferno, že by to byl takový spoiler trošku ještě před tím ohlášením, že mají něco v takovýho v plánu. A potom dodávali jako, že teda na Inferno budou dropovat nějaký další ty gemy, takže jich nebude potřeba craftit nějakých 14 milionů nebo kolik to tam bylo, bůh ví. Ale bude to mnohem míň. Že... I tak to bude makačka, ale myslím jako. Bude no. A oni říkali, že vycraftit jeden gem a na ten maximální level, 14. na ten maximální rank, na tu 14, takže za to bude i achievement a že to nebude moc lehký, že to bude něco jako, na čem ten člověk fakt bude muset makat, aby mu to nadropovalo, aby to povyměňoval s kámošem a vycraftil a tak. A za to jsme rádi, přesně tohle jsme chtěli prodloužit jakýmkoliv způsobem tu hru dál, i když možná třeba trochu uměle pro někoho, ne? Jasně no, aspoň budou mít čínští farmáři co dělat, proč ne, že? Jasně, je tady jedna poznámka, hrajete ve čtyřech a taťka tam chodí furt sám. No. My furt utíkáme, no. Tady Instinct. Já jsem se chtěl zeptat na achievementy, jsou na každou postavu zvlášť, nebo jsou na account? Zatím to vypadá na oboje. Některé vypadají, že budou na account a některé čistě na postavu. My jsme o tom Garné mluvili. Mluvili jsme o tom minule trošku. Jako vypadá to, že většina bude na account, ale... Některý jako jsou tam založeny na věcech, co uděláte za postavu, no, takže to takový... Plus ještě softcore, hardcore samozřejmě. Ale jako jo, teoreticky by měly být všechny na account, no. Pak tady možná taková poznámka spíš od mikro. Nějak mi začíná vadit, že když spadne lustr a někdo pod to vběhne, tak to jenom proletí a vypadá to až trapně nepromakaně. Mohli by na to něco vymyslet? Co vy kluci? Když ti spadne lustr na hlavu, jak tě to zabije? Nevím. No ale to tady taky vadí, že to nikomu nedá damage. Tak ale vím si, to by bylo zase nehratelné docela. Že? Jako ten lustr klidně, ale potom, když bys už počítal s tím, že i spely by dávali friendly fire. Ale když jsme zrovna u toho lustru, on to myslím, že bere tak, že když spadne lustr a někdo tím lustrem prostě proběhneš skrz texturu. Jo, takhle.
To nevypadá zrovna dobře. No, jelikož je tam physics, tak by se dalo udělat to, že když probíháš, tak to odlítává od tebe nebo něco takového. Takže myslíte, že je to jenom čistě betou, že to bude lepší? A to jako docela řešili, třeba když se podíváš na banner, tak taky se jakoby v tom, když děláš útoky vedle banneru, tak se taky ten banner jako hýbe a tak. A myslím, že to je akorát, nevím, přijde mi, když se na to podívám z hlediska tvorby hry, tak mně přijde blbost prostě řešit lustr, který je v jedné lokaci v prvním aktu, jo, protože to by pak museli řešit u dalšího tisíce věcí, jo, že to je spíš takový feature, který má obohatit trošku tu hru a že to není nic jako zásadního pro tu hru. Jako trošku to ruší, ale myslím si, že by to hodně ovlivnilo a i potom ten výkon a tak, jako vypočítávání zase nějakého physics, to už by bylo zralý pomalu na... Říct, třeba u toho lustru by to ještě docela šlo, ale kdyby padly hradby, tak to, ten výpočet je docela složitý a to by zase bylo o 20% náročnější ta hra. Panouši jsou namasaný moc, no. Co, no. Ale tak zase nemůžeš počítat s tím, že to bude fungovat jak Crysis, kde tam prostě simulujou atomovku a všechno se jim tam rozletí na kousky. Tohle je akorát přídavný efekt, jako aby ta hra vypadala trošku věrněji a vypadalo to trošku víc cool, no. Že to není nic, jako na čem by ta hra stála třeba. Pak je tady otázka pro každýho z nás, píše Prodigy. Kolik si myslíte, že přibližně bude stát v aukci nějaký epic, rare item a kolik bychom byli ochotní maximálně dát? A řekněte to teda jak za goldy, tak za skutečný prachy, pokud byste vůbec byli ochotní dát. Tak já začnu třeba. Co jsem koukal, tak nějaký... nevím, epiky, ale nějaký ty rare vzácné věci, vzhledem k tomu, jak funguje ekonomika ve hře, tak se prodávají tak do 20 000 goldů. Což je docela solidní pofarmeníčko a jako není to, že byste ty goldy prostě si vycucali z prstu, takže trvá to jako docela jenom farmit. Ale myslím si, že to je adekvátní a jako pokud bude v aukci dobrý item, tak já za to klidně dám všechny ty goldy, které budu mít v tu chvíli, že? Pokud to vyloženě bude na moji main postavu, třeba na hardcore, jako co s těma goldama budu dělat. Tak uvidíme, jaké budou ty částky, ale jako nevidím v tom problém investovat do nějakého dobrého itemu z aukce, protože vlastně o čem ta hra je, o tom mít dobrý předměty, že? Že tam jsou potom nějaký gemy budete muset mít a nějaké taky další kravinky, tak to už pak nějak nafarmíte, to nejsou takové pálky, ale dobrý předmět se prostě hodí. A co se týká reálných peněz, tak já to typuju, že se to fakt bude pohybovat v nějakých jednotkách dolarů. Možná 10, 20 dolarů, cca. Na 30, tak nějak. Když to asi už nepůjde přes do nějaké tisícovky českých asi, typuju, že se to bude pohybovat a nevím, prachy do toho dávat nehodlám. Tím cenám, jak se to bude pohybovat, na Diablo 2 se některé itemy pohybují ve velmi velkých částkách. Takže myslíš, že ve trojce nebude tohle hrozit? Nebo že tam bude nějaký strop na tvrdo prostě? Těžko říct, strop tam určitě nebude. Nicméně je to daný těma podmínkama té aukce, že to je aukce. To znamená, že ty platíš nějaký určitý depozit. Který sice, když to dáš v ten určitý den, jak oni říkali, že určitý dny budou ty depozity zadarmo, tak jako... Pokud ti ten item nikdo nekoupí, tak jakoby ty peníze, ten depozit zaplatíš Blizzardu a jako když tam hodíš nějaký item za 100 000 dolarů, tak jako si nulová šance, že ti to někdo koupí, že? A si myslím, že tam budou nějaký takový šílený částky a myslím si, že to nebude jako nikdo kupovat nějak, jako to nebude nikdo brát moc vážně, no. A kdyby to někdo kupoval, tak samozřejmě se to tím pádem pozmění, všechny ceny se zvednou. Ten kurz, ta měna se nějak určí těma lidma. Lidi si to určí sami. Když to budou kupovat za velké částky, tak se to bude prodávat za velké částky. Ale já bych řekl, že ty ceny zůstanou přesně tak, jak nebo CK tak, jak říkal Garn. Takhle bych to viděl, takhle to je u ostatních online her většinou. V řadu stovek se to většinou pohybuje, no. Přesně tak. No, záleží na poptávce hodně. Záleží na počtu Číňanů ještě teda. No, jdeš na tom teda ty. No já osobně za reální prachy bych si určitě klidně něco koupil, to mi vůbec nevadí, když to bude stát za to. Ve WoWku jsem taky utratil nemalý reální peníze, i když jsem to hrál velmi málo. Já tam nevidím problém, pro mě to je výhoda, protože já nemám čas na to, abych si hodně věcí sám vyfarmil nebo sám našel. A ty reální peníze zase tak málo nemám, takže klidně můžu si za něco zaplatit. Trošku mi to právě vyřeší to, že na to nemám čas
a můžu to nějakým způsobem dohnat. A to je právě těma reálnýma prachama. To je taky docela zajímavá věc. Já tak do toho tak nějak skočím s takovým trošku jiným tématem, že hodně lidí nějak jakoby zatracuje ty lidi, kteří si kupují za reálné peníze, že to nemají vydřený a tak. Ale ono, jako když si vemu, že nějaký top manažer